Tak já vás zdravím, přátelé a kamarádi. Máme tu další video. Máme zapřáhnutý kultivátor s trobícím válcem a připravujeme pod brambory. Takže podívejte se, co tady mám za prasata. Lidi vyhazují všechno z aut. Takže to musíme uvidit. To už vládne tohleto. No. Na tom koučku budou brambory, nikde jinde nebudou. Máme jinak zase tý obilí. Noch einmal. Co myslíte, po brambory dobrý, ne? Tak, opět musíme vylíst. Ty lidi jsou prostě prasata, ty vole, oni než aby to vyhodili doma, tak to hází všude možně. To je dobytkové, to není možné. A to je přesně takhle zanikne náš národ. Zem celá, protože lidi jsou prasata, než aby to po sobě uklízeli. Tak, máme připraveno od brambůrky a budeme ho přáhnout.
Je pěkně všechno vedle sebe. Myslela rojka, nějaký kolega. Tak, přátelé, já se s váma zatím loučím a sázení brambor se hnedka vozvu, tak se mějte, čau.